Frida, tady z lolka, ze Salmon jsem X. Český lidi. No a hrajem lolka. Pentíku, proč jsi nakoupil ty věci? Jo, no jo, vlastně. Dobrý, se uklidníme. Tak. Flashblood musí být můj. Ne, já to černo. Nezhodne. Vidíš se? Ne. To nikde nejsou. Pojďme sem. No dobrý, nechoď tam. Jdu nahoru. Jo. Jo, to je dobrý. Mám... Já jsem lolko nehrál strašně dlouho, ty. Týden. 3. Fakt. Jo. Tak kde je ta Katalína? OMG. Ty se bojíš minionů? Ne. Ty vole, to je svině. Já jí zasáhnu. Ne, kurva. A nesná jsem Katalínu, když se úplně silná. To kolik bylo tomu Dariusovi? A jste nesnáším Zexa. Já mám teďka, to je strašný, ten Darius dostává. Já jsem vůbec nepřišel, co dělá Esko. Koho, u Jaxe? Ne, u mě. To je průzkumník. Jo. Ty kráso, tomu Darius! Ty vole, to hejzle. Bum. Yes, já jsem jí zasáhl. Ty vole, my se tady úplně totálně dáváme. Jo, vy jste dobrý. Ty vole, vypadni. Na rozdíl od vás, od botu. Ty vole, já ji nesnáším. Yes, zase jsem jí zasáhl. Teď jedna rána je mrtvá. Ne, po mě vyška. To já jsem jí málem dal tu Katalínu. Hej! Škoda. Ta... Ne, on si dal. Kluci. Ty voga jsem mohl dát flash to mám. No víš co. To zvládně si nedal. To je tu ohnivou ruku, počkej, jak se to jmenuje? Ohnivou ruku. Ignite. Ohnivou ruku. Dobrý, no tak ti budeme říkat ohnivá ruka. Jo, Pentíku. Jo. Ty vole, já to nesnáším. Jak na mě skosí. Ty, já si jdu zabít. Ne, to je moje. Fuj. Nalákej mi. Tak, ona jde do té tavarky. Jo, pojď. No, Počkej, nech. No, pojď. Sorry. Neva. To je infinitiv. Dobrý, no. Celkem si to dáváme. Já nesnáším mástra jí to abilitky. Tak to je strašně OP, že? Ano. Půlka HP se v prdeli. Mě do Darius, který si to myslí. A Zex. Teďka jsem si taky všiml. Já obejdu Dariusa. Tak pojď. Tady jsou na mě 3 help. Pojď zpátky. Proč tam střílíš Ečko? Ježiš, já jsem nebyl. Jsem myslel, že to je Fko.
F-ko tady nepoužíváš. F, V, tady. Ty vole. Si No, slyším. Já si si moc budu mít Amumu a potom si koupím Nidalí. Počkej, mě někdo volá. Já si to jenom vypnu. Ne, mě to nejde vypnout. Kruci. Dobrý. No, lagy. Tak. Bum, bum. Kolik mi... Ty vole, vypadne od mě Galeus. Oh my god! Haha, netres... Ne! Já jsem myslel, že tam ten Jax není. Ne! Haha. Oh. Škoda. Ty si dal 2 killy, viď? No, jasný. Já chci mít ten Nidalí. Ne, já ti nekoupím. Oh my god, ten dá... Kazix! Ne, to si děláš srandu, ne? Teda já jsem Kazix, co kecám, ksy. Já už jsem zblblej. Ten Darius, ty boho. Oh my god, ten dá Melka. Ten Darius, lol. Dobré styl. Počkej, já si teď dám jenom 6 rychlou, až mě tam jdu. Jo. Oh my god, yes, mám ultimátku. No ji taky potřebuju, že? Řekněte mi, asi někdo bude mít málo HPsek. Mu dám ultimátka, je mrtvý. Teď dělá věžka. L-I, lezen. Tu. Kde to je? Potřebuji se nastavit neviditelný. Jo. OK. Hej, a Play David říkal, že budou zlevněný hledinové, tam bylo jenom 2 step RP. Play budou. Tak oni jsou občas takhle on stěl, že jo? Tak to bude dobrý. Ty vole. Oh my god, co se to stalo? Vždycky zajímá. Vždycky, když hraju za Masterají a kupuju si zelený abilitky, tak vůbec jim neubírám dost. To je Týmo ten blbec. To je blbec. Dobrý, on co dal. Taky Já já 8-6. Jo, už skoro. Jo, zatím to dávám. Ty má tu katu, ne? Jo. Ne, já vždycky nenávidím, když se trefím tím váskem. Ty vole! Já nesnásím to! Bacha, tady Darius. Ne, Trinda. To je čvorka. No ten, OK, já mám nejvíc killů. Já jdu back. Kam já to, ty vole, já jsem úplně blbej. Já jsem retardovaný. No, asi no. Jak si na to přisál. Já jsem šel pod jejich věžku. Vidíš, jaký jsi dobrý. Ty vole, ty se mohl dát flash.
Ale ten Trinda máme utek. Tady bych se moc neportoval. Neboj. Víc, počkej. Aha, nebojím, no. Ty vole. Bacha, Nevím já. bacha, na to, na úzek se na to setí a potom Já na... se spíš bojím teďka hodně katy, ta je tady nebezpečná. Co si mám super, koupit? ona BB. Critical Sense a... Ty vole, ten Darius! Ne, to je kata. Ne, to je Darius. To je kata, ne, to je kata. Darius. To je kata, ne. Ale jestli mě daj. Yes. No, dobře, to, dobře. Bacha, jde vám tam Galius. Darius! Dalius, a ne Galius. Dobrý, no, tak jsme se zasmáli. No, to je bylo. To je... Dobrý, no. Já tak nenávidím, když musím dávat videa na YouTubeko. Protože to trvá strašně dlouho. Trvá, no, ale je to dobrý stejně. Ano. Tam 3 na 1 nahoře. Já si obejdu tu katu. Habam, kurva, téhle svině. Aby se mi potřeboval se nalákat. Kam? Jo, to. Ne. Ne, nezabijete miniony, nezabijej je. To.